Karolino Cenovýho. Vánoce, no, takže si ten stromeček se mi domů nevejde, tak jestli malej nebo žádný. A nenapadlo tě ho si přidělat na zeď? Přidělat si stromeček na zeď a já. No stačí pár rovných větví, já ti ukážu, jak na to. To jsem teda zvědavá. Tak jdeme na to. Tak co, pochopila jsem tě dobře? No úplná peska, skvělý, nádherný, našla si krásný rovný větve. Ty jsi nařezala na části, koukám, že jednotlivý ty větve jsou od sebe asi tak 10 cm zkrácený a vlastně přivrtaný nahoru ke zdi do tvaru stromečku. A jak to tam přidělala ty zdi? No, tak doufám, že taky dobře. Vyvrtala jsem si díry do těch větví a ty jsem si předvrtala, potom jsem si vyvrtala v díry do zdi, moždinky, tyhle mi doporučili železářství, jsou nějaký speciální stavovací. A no, pak jsem to tam přivrtala, napasovala. Aha, tak teď už můžeme jenom vstoupit. Tak, to vypadá báječně, to hotový a vypadá to nádherně. A takové práce, co s tím tady potom budeme dělat po Vánocích? To mi za chvilku skončí. Bo za chvilku Velikonoce. No jo, tak tam dáme vlastně pár vajíček, co se další dobrý nápad. No, takže u toho dalšího se zase uvidíme. Ahoj. Ahoj.